Dobrý den, jsme u Františka Tomáše v Trebišově na východním Slovensku a stojíme tady v pšenici. Nemůžu si tady nevšimnout, že tady má krásnou žížalu. A hlavně, když jsem teď vyndal tu pšenici, nemůžu si nevšimnout, jak je krásně prokořenilá vlastně v celém tady tom profilu a že má opravdu pěknou kořenovou soustavu. Už jsem to malinko otrhal. A já jsem se chtěl zeptat, tohle je pšenice, která byla vysévaná 1.10. Bylo to relativně neskoro, ale skvěle dali osivo. A je to pšenice tvrdá Lunadurka, nejoblíbenější na Slovensku. V podstatě to nebyl moc velký prostor, že? Co se s tím všechno dělá? Kvůli tomu, že to osivo už bylo dodané jako originálně, nedalo se domorovať, alebo som respektíve nechcel domorovať, tak po výseve, alebo takto, príprava tu bola, predsa bola tu repka, po repke sme tu išli iba prútovými branami dvakrát, potom priamo Tiger a zasiate fokusom, sialo sa 2,7 milióna, išlo tu 2 metráky hnojiva 6,20-30, polovička ako keby pod koreň a polovička do depa, do hĺbky. Ako náhle to dosialo 4. 5. list, tak som tu ošetril 15% roztok močoviny v 300 litrov vody. K tomu som dával kilo fosforu, meď, mangan, zinok, bor, molybden a insekticid, kvôli tomu, že insekticidné morenie je už zakázané, aby neboli problémy s výrozami. Jasne. Dôležitejšie pre mňa bolo, myslím, ako riešiť tu herbicid paušálne na jeseň, pretože bolo relatívne sucho a buriny neposchádzali, stimulácia toho porastu, aby sme vytvorili zimné odnože, ktoré nám poskytnú za ruku. Jsou tady tři velice pěkný odnože a hlavní stéblo, takže v podstatě už se tady s jistotou pohybuješ někde kolem 1000 stébel, takže seš v převisu. A Lunadurka je skôr klasovka. Klasovka, takže potřeš polovinu asi, takže už můžeš klidně spát, protože na jaře se to dá, když tak při nejhorším, naředit. A ještě jsem se chtěl zeptat, je tady poměrně, ne velký množství, ale jsou tady vlastně poměrně častý plevele. Ty jsi to neřešil na podzim, tobě nevzešly? Štandardně to ošetrujeme na jeseň, ale teraz jsme to tak nerobili, lebo ty buriny nevzešly teraz, keď trošku postupně poschádzali, už by som povedal, že to jsou nerozumně investované prostředky, radšej to vyřešíme na jara. Takže v podstatě někdy příroda nedá ten prostor, a nemá smysl, když už jsou nízké teploty. Za každou cenu tu tlačit. Ano. A prostě už se nedá nic dělat a v letošním roce bude lepší počkat do toho. Aby to bylo vidno, no, jednoducho. Jsem tam je nějaká plevelná repka nebo něco, ale to teraz nezaváže nič extra. Dobře. A na jaře, řekněme, takhle hustý porost, tam bude, asi bude strategie v odnožování moc nekrmit. Tak plán je taky, že keď v tomto stave by sa to dožilo do jary, tak tam nebudem dávať žiadny liadok, aby som nepodporoval vytváranie odnoží, skôr močovinu. Tak řekneme 30-40 kg dusíku do odnožování, jenom kvôli tomu, aby sa to zregenerovalo. Presne tak. Regeneračná dávka, niečo na dokrmenie. A potom od 1.30, od 2.30 na klas už v podstate krmiť a tlačiť, řekneme, i víc asi přeneseš, když je to durumka, stejně jako kdyby to bylo Ečko, do toho kvalitativního přihnojení. Aby jsme dotiahli parametry, aby se vytvorili velké zrna. Jasně. To je ještě hudba budoucnosti, no ale snažíme se. Dobře, takže děkuji moc a zdravíme z